Dobrý večer. Předem bych chtěl pogratulovat domácím ke třem bodům. My jsme dneska v tom utkání, si myslím, měli velice slušnou první třetinu. Takhle rychle po utkání si troufám říct, že jsme si v ní vypracovali z těch jednotlivých třetin největší počet příležitostí. Pak samozřejmě z našeho pohledu to bylo utkání, kdo dá první branku. Bylo to z naší strany trošku nervózní, křečovitý, jeli jsme tam téměř sami na bránu, spadli jsme a tak dále, těch věcí tam bylo víc, ale tím vůbec nechci snižovat kvalitu defenzivy v obraném pásmu soupeře. A ten první gol zkrátka nás nalomil do nějaký jakoby křeče a nebyli jsme zkrátka schopni dneska najít to, aby jsme prostě kotou udělali do brány soupeře, no, proto odjíždíme dneska bez bodu. My jsme tu první třetinu nesehráli moc dobře, postráceli jsme strašně moc puků na červený a na útoční modré čáře. Soupeř hrál vysokým tempu, přecházeli rychle do protiútoku, to nám dělalo velký problémy. Jak říkám, tam ty ztráty byly hrozně znát. Byli jsme pod tlakem skoro celou první třetinu, ale zase naopak. V vlastní třetině jsme hráli poměrně dobře, měli jsme tam dobře rozebraný. Ve druhé třetině jsme se zlepšili tady v tom, co jsme si k tomu řekli v kabině, už jsme ty kluky nestráceli. Dali jsme dobrou druhou třetinu, dali jsme gol z přesilové hry. A víceméně pak už jsme jeli ve třetí třetině, zase soupeř se do nás tlačil. Nám se podařilo dát druhý gol. Všechny ty šance, co si soupeř vypracoval, tak pochytal dneska velice dobře chytající brankář. Já myslím, že ten první gol že rozhod. Ale říkám, dneska musím vyzvihnout teda výkon našeho brankáře a opravdu velice dobře organizovanou hru a obětavost v naší třetině.